Vypěstovat a zejména udržet pěkný a kvalitní trávník je přáním většiny vlastníků zahrad a ploch určených k okrase i odpočinku. S určitou nadsázkou lze říci, že se jedná o jistý druh umění. K dobrému výsledku významně přispívá moderní technika zavlažování. Závlahové systémy mají mnoho modifikací od těch nejjednodušších až po plně automatizované systémy ovládané řídícími jednotkami a doplněné o další komponenty pro optimalizaci zavlažování v reálném čase. Produkty firmy Orbit, které vám představujeme, jsou určeny zejména zákazníkům, kteří si chtějí realizovat automatický zavlažovací systém vlastními silami. Tímto způsobem podstatně snížíte celkové náklady na jeho pořízení, a to až o desítky procent, oproti instalaci dodavatelským způsobem, který nabízí většina firem na našem trhu, přestože komponenty systému jsou provedením i kvalitou totožné. Správně navržený a nainstalovaný zavlažovací systém vám ušetří nejenom čas strávený zaléváním, ale umožní i dosažení značných úspor vody, protože automatické zavlažování může probíhat i v nočních hodinách, kdy je menší výpar a rostliny přijímají vláhu lépe. Další výhodou je možnost přesně stanovit délku závlahy, její četnost v průběhu dne i týdne, případně v sudé a liché dny, přerušit závlahu při dešťových srážkách a synchronizovat ji se zdrojem vody pro zavlažování. Vhodně vybrané rozstřikovače rovnoměrně pokrývají celou zavlažovanou plochu a spotřebují jenom tolik vody, kolik je nezbytné. Tyto úspory v krátké době pokryjí investiční náklady na vybudování zavlažovacího systému. Celý systém je tvořen souborem propojených prvků a skládá se z řídící jednotky s napájením, ze základní sestavy s filtrem a vypouštěním, z elektromagnetických ventilů sdružených v manifold a ventilových šachtic, z potrubních podzemních rozvodů k rozstřikovačům a z různých typů rozstřikovačů. Automatické zavlažování na pozemku je členěno do více zavlažovacích větví s příslušnými rozstřikovači. Každá větev je v procesu závlahy samostatně ovládána elektroventilem podle pokynů řídící jednotky. Pravidlem je, že při zavlažování je otevřen pouze jeden elektroventil, to znamená, že zavlažuje vždy jen jedna větev z rozstřikovači. Nezbytnou podmínkou správné funkce celého systému je dostatečný tlak vody a kapacita zdroje. Optimální hodnoty pro běžné zahrady jsou 40 až 70 litrů za minutu při tlaku 4 až 5,5 baru v místě vstupu do zavlažovacího systému při vnějším průměru polyetylenového potrubí 32 mm. Pokud tyto podmínky splňujete a rozhodnete se zavlažovací systém realizovat, nakreslete si nejprve plánek zahrady ve zmenšeném měřítku. Do něj zaneste veškeré stavby, chodníky, ploty, terasy a podobně. Vyznačte všechny plochy, které budou zavlažovány, a rozdělte je na velké, malé, případně členité. Dále do plánku zakreslete umístění rozstřikovačů. Dalším krokem je výběr vhodné řídící jednotky, která je programovatelná a slouží k automatickému ovládání celého zavlažování prostřednictvím elektroventilů umístěných v každé větvi. Řídící jednotky Orbit mohou podle typu ovládat 4 až 12 zavlažovacích větví a spouštět závlahu až 8krát denně. Na každé řídící jednotce lze vytvořit vlastní program zavlažování pomocí ovladačů umístěných na předním panelu. Všechny řídící jednotky pracují s bezpečným napětím 24 V a propojují se pomocí kabelů s elektroventily v jednotlivých zavlažovacích větvích. Řídící jednotka musí být umístěna v suchu, chráněna před deštěm a povětrnostními vlivy. Nejlépe v technické místnosti, garáži, sklepě nebo altánu. Existuje také verze s ochranou proti vlhkosti. Řídící jednotku lze propojit i s dešťovým senzorem, který omezuje zavlažování při dešti.
V případě, že používáme vlastní zdroj vody, může jednotka také ovládat čerpadlo pomocí zařízení Pump Star Relay. Na vstup potrubního systému namontujeme tzv. Základní sestavu, která umožňuje samostatné uzavření celého systému, zajišťuje filtraci vody vstupující do systému a umožňuje jeho vypuštění v zimních měsících. Zpravidla ji umísťujeme u tlakové nádrže čerpadla nebo u vodovodního řádu. Základní sestavu tvoří hlavní uzávěr zavlažování, vodní filtr, vypouštěcí ventil a zavzdušňovací ventil. Připojení těchto prvků se provádí mechanickými šroubovacími spojkami. Smontovanou kompletní základní sestavu je také možné objednat u dodavatele. Jak jsme už řekli, vlastní automatický proces závlahy je ovládán pomocí elektromagnetických ventilů. Firma Orbit vyvinula a používá systém sdružených elektroventilů, takzvaných manifoldů. Manifoldy lze libovolně propojovat mezi sebou pomocí převlečných matic. Ty se netěsní teflonem, ale pouze dotahují rukou. Manifoldy mají patentované elektrické propojení s vodiči od řídící jednotky systémem speciální vlhkoodolné zásuvky Snapwire. Elektroventily lze také manuálně otevřít nebo uzavřít páčkou umístěnou pod solenoidem. Při vlastní realizaci se manifoldy s elektroventily instalují do plastových ventilových šachtic, které nemají dno, a jako podklad se užívá štěrk nebo oblásky. Horní hrana šachtice se umístí z úrovní terénu tak, aby se při dešti do nich nestahovala voda. V některých případech se používají i samostatné elektroventily. Jejich propojení s vodiči od řídící jednotky se provádí pomocí speciálních vodotěsných konektorů. Před spuštěním do automatického provozu musí být všechny elektroventily uzavřeny. Podzemní potrubní systém automatického zavlažování se montuje z polyetylenového potrubí o průměru 32 mm a z pružného potrubí Quick Joint 20 mm. Potrubí propojujeme velmi jednoduše širokým sortimentem mechanických šroubovacích spojek, tvarovek a navrtávacích objímek. Rozlišujeme tlakový potrubní systém, který přivádí vodu od zdroje přes základní sestavu až k elektroventilům. Tato část rozvodu je zpravidla pod stálým tlakem vody a montuje se z potrubí o průměru 32 mm. Od elektroventilu k rozstřikovačům rozlišujeme dva druhy potrubí. Hlavní zavlažovací potrubí, které bývá také o průměru 32 mm, distribuuje v jednotlivých větvích systému vodu od elektroventilu. Tato část je pod tlakem pouze během zavlažování, kdy je elektroventil otevřen. Na něj navazuje pružné zavlažovací potrubí Quick Joints o průměru 20 mm, které odbočuje z hlavního zavlažovacího potrubí přes navrtávací objímky. Na toto pružné připojení jsou šroubovány přes kolínka s vnějším závětem půl nebo 3/4 coulu jednotlivé rozstřikovače. Všechny šroubované spoje se těsní teflonovou páskou. Před instalací potrubí na pozemku doporučujeme podle plánku vyznačit značkami umístění jednotlivých rozstřikovačů. Potrubí se ukládají mělce do výkopů 20 až 25 cm hlubokých. Hloubka také částečně závisí na typu použitého rozstřikovače, respektive na velikosti jeho podzemní části.
Zavlažovací potrubí nemusí být ve spádu a do jednoho výkopu lze vložit více potrubí od různých větví. Pokud jsou manifoldy rozmístěny po zahradě, je vhodné současně s potrubím položit v chráničce i ovládací kabel od řídící jednotky. Vhodným doplněním automatického zavlažovacího systému je současná instalace tzv. Vodních zásuvek, tedy rychlospojených ventilů, kdy jedna hadice s klíčem může být využita pro více vodních zásuvek. Jeden z nejdůležitějších kroků při realizaci automatického zavlažování je výběr správných druhů a typů rozstřikovačů vzhledem k velikosti a členitosti zavlažované plochy. Vycházíme z předem zhotoveného plánku. Do jedné zavlažovací větve dáváme pouze rotační rozstřikovače nebo naopak pouze rozprašovací rozstřikovače. Všechny typy rozstřikovačů se v ideálním případě rozmisťují tak, aby každý rozstřikovač stříkal až na sousední. Tímto způsobem dosáhneme správné distribuce vody a rovnoměrného pokrytí celé plochy pozemku. Pokud se výseče překrývají málo, může být závlaha nerovnoměrná a někde trávník zasychá, i když prodlužujeme její délku. Pokud je tedy poloměr do střiku 10 metrů, vzdálenost mezi sousedními rozstřikovači by měla být také 10 metrů. Většinou používáme výsuvné typy rozstřikovačů, které mají 5 až 10 cm vysoký výsuvník, který však může být podle potřeby i delší. Výsuvník se při zalévání tlakem vody vysune nad povrch zavlažované plochy a po skončení zavlažování se opět zasune pod povrch terénu. Nepřekáží tedy při sekání trávníku. Pro zavlažování větších ploch používáme výsuvné rotační rozstřikovače. Nejpoužívanější od firmy Orbit jsou Voyager 2, Satellite a Saturn 3. Svěrný držák umožňuje snadnou výměnu trysek, které ovlivňují dostřik a spotřebu vody. Sady vyměnitelných trysek jsou zpravidla součástí příslušenství. Tyto rozstřikovače zavlažují při rotaci kolem své osy plochu od minimální výseče 40 stupňů až po 360 stupňů. Dostřikem u rotačních rozstřikovačů vždy rozumíme poloměr kruhové výseče. Ten je také nastavitelný a podle zvoleného typu může být od 5 do 14 metrů. Pro menší, případně členité plochy používáme výsuvné rozprašovací rozstřikovače, tzv. sprinklery. Součástí dodávky vlastního rozstřikovače je namontovaná červená proplachovací tryska. Ta se po propláchnutí systému při prvním uvedení do provozu vymění za konkrétní trysku podle zavlažovacího plánu. Vlastní montáž a výměna trysek je velmi jednoduchá. Trysky rozprašují vodu ve stálých nebo nastavitelných výsečích od 90 stupňů do 360 stupňů, nebo v přímce a obdélníku. Jejich dostřik je od 1 do 5 metrů a podle délky dostřiku jsou i barevně rozlišeny. Oproti rotačním rozstřikovačům intenzivněji zavlažují, neboť nedochází k rotaci vodního paprsku a celou plochu zavlažují najednou. Na keřovité kultury a skalky používáme nevýsuvné rozstřikovače nadzemní s teleskopickým nebo pevným prodloužením. Veškeré parametry rozstřikovačů jsou podrobně zpracovány v katalogu a technických listech, které máme pro vás k dispozici. Celou instalací vás bude podrobně a srozumitelně provázet písemný návod na zavedení automatického zavlažování Orbit.